Zdravíme vás a vítáme vás v tomto vstupu s mým vzácným hostem. Dneska tady na YouTube Zákony bohatství a dneska to je netradiční i tradiční. Vy sami jste nominovali mého hosta, kterým je dneska Pierre Lachaise. Dobrý den. A nominovali jste ho v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství a vám chci, Pierre, moc poděkovat za to, že jste si udělal čas, že jste dorazil dneska na toto natáčení. A jak to bude probíhat? No, budeme se tady bavit dneska s Pierrem na takové téma, které nám tady vyvstalo před chvilkou. A to téma zní, jak se radovat, když se všechno hroutí. Mm-hmm. To je stěžejní téma dnešního vysílání. O tom, co si budeme povídat. Vy, co nás sledujete, prvně dejte určitě odebírat. A zároveň jsem vám dal dolů po toto video odkaz na Pierra, takže budu rád, když dáte také odběr, případně jeho YouTube kanálu a budete sledovat. Má tam mnoho zajímavých videí, co jsem viděl. A také, když vám napíšete komentář třeba, jestli máte pocit, že se systém hroutí a jak se to projevuje ve vašem životě. A třeba, co z toho může vzniknout dobrého pro vás. Tak nám zatím napište váš komentář, jak to vnímáte. Já si dovolím jenom ve stručnosti představit Pierra. Bylo to z Wikipedie. Já jsem to tady kontroloval, protože ta Wikipedie je prostě taková hravá. Tak odsouhlaseno. Pierre Lachaise je klinický psycholog, herec, hudebník a spisovatel. Vystudoval gymnázium v Kolíně, jste vystudoval a dokončil se také studium psychologie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. 13 let jste se věnoval pedagogické činnosti na vyšších odborných školách. Jinak máte dlouhodobou psychoterapeutickou praxi. Ve své psychoterapeutické praxi doprovázíte své klienty na jejich cestě při hledání a realizaci osobní svobody. Osobní svobody. To jsem tam slyšel někde poprvé. To je velmi zajímavý pojem. O tom si budeme povídat. Zajímavostí je, že se při terapii se svými klienty setkává v jurtě, v níž několik let i trvale bydlel. Mm. Ještě tam bydlíte? Možná. Já jsem si mezi tím postavil, říkám tomu, nad jurtí, a to je takový domek. Čiže já bydlím ve stráni a ta jurta je trochu níž a to nad jurtí je trochu vejš. Také se věnujete přednáškám, dalším aktivitám, hudbě s Járou Duškem, často vystupujete. Já tady řeknu ještě některá vaše literární díla. V poslední době, nebo to nejaktuálnější, Indián? To vyšlo hodně dlouho. Jo, podle mě to je možná dokonce, to byla snad první věc, která mi vyšla. Aha. To už bude klidně 15 let. 15 let zpátky. Je to tam psaný v obráceně. Obráceně. To, co je poslední, tak to vyšlo první. No tak já to řeknu. Indián, zpráva o archetypu, Den svatého Ignora a ne léčivý román, Cesta, Psychologie souhlasu, a tohle to miluju, prosím vás, ten název. Zmrt z tvých vstání. Ano, zmrt z tvých vstání. Zmrt z tvých vstání. A v neposlední řadě Indeos a ne skutečný horor. Jste také spoluautorem knih Malé vizity a ne Malé vizity a filmy, vaše filmová tvorba. Jung, Povedený kacíř, to teďka nejnovější. To jsme v podstatě, ano, tam jsme to opravdu tvořili, no, jinak to byla spíš jako spolupráce na nějakých projektech. Pak je tady Queer, Extrémní láska, 2017, Z temnoty duše, 2017, Přímá linka, je tam toho moc na Wikipedii, si můžete podívat. Takže Pierre, já se vás zeptám, já to tady zavřu, aby to šlo pryč z tohohle místa. Ještě Honzo, tebe poprosím, klidně během závěru můžeš jenom jít na záchod vypnout větrák, ono to tam možná hučí. Já se vám omlouváme, ono tady trochu hučí, ale ty mikrofony jsou citlivý. A my natáčíme dneska na Punk hotelu, jo, takže tady vlastně necháte zapnuto a... Jo, díky. Jo, to je pravda. To možná byl ten čum, Honzo. To byl ten čum, co tam byl. Ono. My jsme to měli v jednom rozhovoru s Janem Konfirst. My to měli. No tak už to je dobrý. Jedeme dál. My to nestříháme. Jedeme dál. A jak se máte? Jak se vám žije? No já bych řekl, že všem dál líp. Jak je to možný? Tak jsou všichni jsou nasraný nějaký. No tak já bych řekl, že být nasraný znamená kazit si šťávu. To znamená, že člověk má v sobě asi 80 nebo 90% tekutiny. A ta tekutina vibruje tak, jak vy vibrujete. A když bude člověk permanentně nasraný, tak ta tekutina bude vibrovat nasraně prostě. A já nemám žádný důvod prostě kazit si svoji vodu. Když se podíváte na to, co se děje, 2 roky nějaká pandemie, která stále trvá, teďka nějaký konflikt, tady to nějak jako prožíváme, lidé to prožívají. Máte více
klientů nebo méně teďka v tuto dobu? Je to stejný? Lidi řeší pořád to samý dokola, nebo se to nějak změnilo? No, já tu terapii dělám asi 25 let a vlastně dosáhnul jsem určitý kapacity, kterou jsem schopný ošetřit už asi před 10 nebo možná, no tak 10 let minimálně, možná ještě je to díl. A od té doby jsem schopný přijmout jenom určitý množství klientů a těch, kteří by rádi přišli na tu práci, je nkrát víc. Takže já nemůžu říct, jestli mám víc klientů, mám jich furt stejně, mám jich tolik, kolik jich zvládnu, jako zkapacitně, ale těch, který musím odmítat, prostě přibývá. A řeší co nejčastěji? Co nejčastěji se vás ptají? Já si myslím, že jsem trochu specifický terapeut. A tím, že jsem hodně odkryl, řekněme, svoji, když to zjednoduším, auru, skrz ten YouTube, nebo takhle skrz nějaký veřejný působení, tak ty lidi si mě můžou jako načíst rovnou. Takže přicházejí ty, kteří nějak korespondují a kteří asi vědí, proč přicházejí. Takže já bych řekl, že přichází lidi, kteří chtějí fakt tu svobodu. No. Co je to svoboda podle vás? Svoboda je stav, na který tenhle svět už dávno zapomněl. Tady svoboda, myslím, že v nejlepším případě živoří. Svoboda je prostě moment, ve kterém můžu volně dýchat v prostoru, který tvořím, ale tvořím ho právě svobodně. To znamená, že to není o tom, že někdo mi řekne, jestli mám nosit roušku, nebo prostě kdy můžu vycházet z baráku. To žádná svoboda není, to je normální diktát prostě. To totalitní diktát. Jo. A to myslím, že to je něco, co začalo už ve starém Babylonu a jenom to přitvrzuje víceméně. Když to sledujete, jak se to děje v těch kruzích, tak opravdu je zajímavý pozorovat, jak vždycky to dojde k takovému uvolnění a potom uvolnění se to ještě víc utahne. A potom se to uvolní, protože už vlastně je to nesnesitelný, třeba v 60. letech, že jo. Ale pak zase přijde ještě větší utažení, jo. A já si třeba pamatuju na 90. roky v téhle republice, kdy si lidi mysleli, že mají nějakou svobodu, ale myslím, že to napůl byla anarchie primárně. A napůl to byl moment, ve kterém ten systém nedokázal udržet tu knutu. A trvalo to možná no, ani ne 10 let. To, my jsme tenkrát vysílali v rádiu a pamatuju si, jak jsme pomalu zažívali to utahování a potom to, vlastně se to rozdělilo do dvou takových, když bych to řekl jako hodně zjednodušeně, do dvou takových úrovní. Jedna jsou státní zaměstnanci a druhá jsou podnikatelé. Ale myslím, že jenom minimum z nich ví něco o svobodě. Svoboda, to je, o tom se vede teďka velká debata. Většinou mě připadá, že tu debatu vedou lidé, kteří jako to vnímají v nějakým byrokratickým rámci, jo, tu svobodu. A je možné být svobodný i ve vězení vnitřně? Nebo to nejde? Svoboda je stav ducha. Svoboda je stav ducha. Ta vůbec nesouvisí s tím, jako jestli je člověk ve vězení, nebo že my teďka momentálně máme prostě otrockou bytost v postu prezidenta. Jo. To vůbec to s tím nesouvisí. To prostě otroctví anebo svoboda je stav ducha, takhle bych to řekl. Vnímáte třeba nějaký určitý svár mezi lidmi, že tady jsou, já to řeknu velmi jednoduše, jo? Když jsem četl některý komentáře na sociálních sítích, tam se vede takový ten jako boj. Jeden říká, tohle to už je porušování mojí svobody. Druhý říká, ale ne, ta rouška, i to je prostě, že musí zachránit druhý, ale kolektivní dobro. A zase druhý říká, no jo, ale oni jste nemohli zavřít ty restaurace, že jo. A to říká právník, pak tam je vědec, pak tam je ten epidemiolog, teďka tam sedějí a teďka tam z toho vznikne to opatření. A pak ten nejvyšší správní soud řekne, je to blbost, to jste neměli dodržovat. Jo? Je to pradávný ten boj? Je to boj vůbec? Nebo to je tanec? Co to je? Je to hypnóza. Je to hypnóza. Jako tohleto, co jste tady naznačil, jsou... Mě to úplně připomnělo, ale samozřejmě v tomhletom tak, jak to máme exponovaný, takhle bych řekl, jak je nám to exponováno, tak to vypadá, jako kdyby se řešily nějaké otázky. Ve skutečnosti je to tak, jako když kouzelník veme na pódium chlapa, zhypnotizuje ho tak, aby židli považoval za manželku a všichni se náramně baví, protože on s tou židlí mluví, jako by to byla manželka.
Zatímco tenhle ten typ hypnózy, a tam je to nápadný, tam všichni vidějí, je to židle, ale on to tak nevidí, on mluví s manželkou prostě. Zatímco v momentě, kdy ta hypnóza je mnoha letá a pomalu se zakusuje do té duše toho člověka, tak on tu hypnózu začne považovat za reálnější, než to, co k němu mluví z jiný úrovně, třeba té úrovně duše nebo ducha. To nakonec se mu zdá v podstatě takový trochu neprůkazný, zatímco ta sugestie toho hypnotizéra je přece velmi, velmi průkazná. Budeme se bavit o rouškách, budeme se bavit o jak tomu říkal, lockdown prostě, jo. Budeme mluvit o těchto těch věcech a tím na ně soustředíme pozornost a ten zhypnotizovaný jako, to vnímá jako reálný. Myslím si, že někomu ani v okamžiku smrti ještě nesvitne, že to je jenom hypnóza, že to, ale samozřejmě ta smrt je dobrá v tom, že mnoho z té hypnózy prostě rozbije, jo, protože jako anděla smrti prostě tyhle věci moc nezajímají. Jako psychoterapeut, když mluvíte o hypnóze, jako, o tom se mluvilo, že i ten Jung to rozebíral, že něco takového existuje a že je něco jako davová hypnóza. Jsme v davové hypnoze podle vás, nebo nejsme? Vždycky jsme v ní byli, nebo nevím, jestli vždycky. Já bych řekl, že někde na počátku vědomí bylo kmenový vědomí. A myslím si, že ještě dneska je to pozorovatelné u těch přírodních národů, kde vidíte, že prostě kmenový vědomí je hodně napojený na archetypální vědomí. To znamená na něco, co už má potom přímý napojení na ducha a na duši. To znamená přírodu a přirozené věci. Tam si myslím, že ještě to není úplná hypnóza, anebo pokud je to hypnóza, tak je to spíš hypnóza ve smyslu snu. V tom smyslu, že ta, jak řekl, ten duch vstoupí do té hmoty, najednou je tady jako člověk, ale protože musel projít mnoha branami, tak došlo k určitému usnutí nebo odfiltrování. A tady on zase si jako vzpomíná, kdo byl, a v rámci těch přírodních společností se to děje přirozeně. To znamená, že když zkoumáte třeba filozofii přírodních národů, to, čemu by se dalo říct jako kolektivní vědomí přírodních národů, tak je to hodně přirozený a pro nás, bych řekl, i docela léčivý. Zatímco kolektivní vědomí člověka, který se odchýlil od té přirozené cesty, je deformovaný a postupně čím dál víc vlastně ztrácí kontakt s tou realitou. Jo? To znamená s tou, jak bych řekl, odkud ta skutečnost pochází, co je zdrojem té reality. Ale tohle, jako čím dál víc vlastně věnujeme pozornost něčemu, co jsme si vytvořili jenom my, jako kdyby to byla taková bublina uprostřed reálného světa. A my, jako kdybychom byli uvnitř té bubliny a na tu bublinu si promítali nějaký obrazy. A to víc a víc považujeme za tu realitu. A to je podle mě kolektivní hypnóza, ve který žijeme. A spíš bych řekl, že problém je ten, že u přírodních národů tenhle ten typ kolektivního vědomí směřuje zpátky k tomu duchu a k té duši. Zatímco u nás dost často to má tu tendenci směřovat od ducha a od duše. Zase směrem k většímu posílení ty iluze. Která původně tady je zajímavá. Iluze je skvělá. To je skvělý pracovní nástroj. Ale do chvíle, dokud ji nezvažuju jako absolutní, že jo. Já jsem zažil vrchol, podle mě to mohl být vrchol toho materialismu, kdy fakt jako nás učili ve škole, že vědomí je vlastnost hmoty. Dokonce ta Leninova definice říkala, že to je vlastnost vysoce organizované hmoty mozku. A samozřejmě, když v tom vyrůstáte, já jsem měl to štěstí, že jsem tomu nikdy úplně nepropadl, takže mě to spíš bylo divný. A když jsem potom začal zjišťovat, že to tak vůbec není, že to je spíš právě naopak, že vědomí jako takový se vytvoří tu hmotu a že mozek není ani tak vysílač, jako spíš přijímač, jo, nějaký switch, který prostě zachytává ty vlny a nějakým způsobem je prostě předává nebo transformuje, tak to mi pak začalo být tak daleko jasnější, než že by mozek vyráběl vědomí. Kolektivní hypnoza nebo davová hypnoza, o které jsi mluvil, jak se do ní může člověk dostat? Pokud jste říkal o tom, že vlastně nás táhne jako pořád dál od té reality, z toho nějakého zdroje,
Tak jak se tam můžu dostat já jako Tomáš tady v České republice, který teďka tady žije, jde do práce, koukne se večer na zprávy, s manželkou si lehne, já nevím co, má třeba 3 děti. Jo. Jak se tam dostanu? Přece nejsem hloupej, mám vysokou školu, že jo? No, já bych začal dřív. Podle mě, když pozorujete malý dítě, tak vidíte čistý božství, prakticky bych řekl jako opravdu čistý. Já jsem největší a nejkrásnější moudrosti se vždycky dozvěděl od malých dětí. Prostě protože tam ještě není ten program. Tam ještě není ta naprogramovanost. A to malé dítě nějakým způsobem musí existovat uprostřed už naprogramovaného světa. Ono to, když se na to podíváte z druhé strany, my tady už mluvíme jako naprogramované bytosti. Ale to dítě to takhle vůbec nevnímá, přichází z velmi čistého prostoru a zpočátku je pro něj nesmírně obtížný pochopit, co se to po něm vlastně požaduje. A teprve, když jaksi, proto se říká, že můžete si třeba představit jako pocit dítěte, je asi podobný, jako když se dostanete do rukou teroristů. Takhle zhruba se to dítě může cítit. Jo? Ono má velký štěstí, že má ohromnou duchovní sílu. Takže tyhle věci si nebere moc, jako, jak bych to řekl, moc do hloubky. Jo? A nebo bere si je klidně i do hloubky, ale není má ovládáno. Takhle bych to řekl. Jo? Prochází to. Jo? To dítě to v sobě neuchovává. Ale postupně tím vytrvalým tlakem to dítě dřív nebo později uzavře nějakou dohodu s tím teroristou. A ta dohoda může vypadat jednoduše, může vypadat tak, že prostě hodnej chlapeček nekřičí. A to je, tady začíná ta hypnóza, tady začíná ten program, protože jak, co to znamená hodnej chlapeček nekřičí? Jako co to je? Jak on to ví? Je to pravda? Nebo to není pravda, ale aniž by to dítě vědělo, jestli to je nebo není pravda, vlastně v jistém smyslu se před tím skloní, protože zjistí, že když nekřičí, tak je hodnej chlapeček a kynou mu z toho nějaký bonusy. A takhle to probíhá. Jo? A to je to, čemu Jung říká vlastně kolektivizace, to znamená zařazení do nějakého programu, do nějakého systému. A díky Bohu, tímhletím se dostáváme vlastně do života, který nemá smysl. A díky Bohu život beze smyslu pro lidskou bytost není přijatelný. Proto ten úplně nejnaprogramovanější člověk může zažít na jednou těžkou krizi, když jako má vlastně všechno, co ten systém jakoby poskytuje, platí všechny daně, jo, všechny ty blbosti prostě přechází na tu stranu, jezdí vpravo, nikdy by nešel na červenýho panáčka, prostě všechny regule, jo, jako lockdown, tohle, rouška. A nejlepší jsou ty lidi, co jezdí v autě sami, že jo, a mají tam tu roušku prostě. Jo. Tak to řekněme, že může to dojít takhle daleko, ale dřív nebo později, teď myslím na úrovni věčnosti, dřív nebo později, ta duše se znovu prokutá tou naprogramovaností a ten člověk to zažije v podobě velmi nepříjemné pochybnosti. Jestli tohle jako je to, kvůli čemu se sem narodil. A co pak? Pak může přijít docela slušná krize. Protože to všechno, o co tak těžce bojoval, najednou zjistí, že nejsou jeho bonusy, který vybojoval, ale jsou to obruče, který si kolem sebe prostě opásal. Takže vlastně, když zase hledá svobodu, tak bude muset ty obruče znovu nějak rozpustit. Že jo? To znamená ty dohody, který uzavíral, rušit. A to není příjemný? Nebo je? Je to příjemný v tom smyslu, takhle, nepříjemný je to technicky. Jo, ale jako to, co je na tom dobrý, je, že rozvázáním každý ty dohody, protože ten člověk to dělá, protože už pochopil, že ty dohody mu neprospívají. Neprospívají jeho duši a neprospívají jeho bytosti. Proto je rozvazuje. A když je rozváže, tak vždycky získá kus energie, kterou předtím odevzdával tomu systému. A ta energie se mu vrací. A to je právě příjemný.
No ale to se nemusí líbit úplně zase tomu kolektivu, ne? Samozřejmě. A jak se to projevuje? Už starí Řekové tomu říkali tragédie. A vlastně ta tragédie je v podstatě tragédie toho jednotlivce, který si uvědomuje sám sebe s tím kolektivem, který nechce, aby on si uvědomoval sám sebe. Že jo? Jedna z největších tragédií lidský vůbec bytosti je v tom, že se rodíme jako individua a taky umíráme jako individua, ale zároveň jsme zařazení do nějaké společnosti, která říká, nejseš tady sám, nejseš jenom individuum, odevzdej část svých kompetencí a já jako společnost tě budu chránit. Přece nejtvrdší trest od pravěku, je exkomunikace. To vlastně znamenalo smrt. Smrt znamenalo, jako to vlastně znamenalo, oni tomu člověku neubližovali, ale nedostal najíst. Byl vyloučený. Ale vyloučený ne, jako já jsem to kdysi zažil, jako jsem si to vybavil karmicky. Jo. To není tak, že by někdo vás jako vyhnal. Vy tam prostě nejste. Nepustí vás dovnitř, nenechají vás sednout k ohni, nedají vám najíst, neslyšejí, co jim říkáte, vy tam pro ně přestanete existovat. To je exkomunikace, takže se pak seberete a stejně jdete pryč, protože tam nemáte důvod být. A to je ten extrém. To znamená, že vlastně, myslím si, že svoboda a harmonie spočívá v tom, že potřebujeme najít vyváženost mezi tím, co odevzdáme společnosti a mezi tím, co nám společnost ponechá. Jo, to je vlastně alchymie, která se tady vyvažuje mnoho a mnoho generací. A mám podezření, že v současné době jsme došli někam tam. Mě to nedávno říkal jeden můj klient, to mě tak nadchlo. Jo? On říkal, a vy jste někde říkal, že máme dát císaři, co je císařovo, a Bohu máme dát to, co patří Bohu. Já jsem říkal, to jsem neříkal já, to je stará moudrost, s tou přišel jiný chlapík, ale platí pořád. A on říkal, ano, ale taky jste říkal, že císař, a to už jste říkal vy, že císař má tu tendenci požadovat i to, co náleží Bohu. Já jsem říkal, ano, ale tu tendenci měl taky vždycky, proto ten Ježíš o tom mluvil, abychom se naučili to rozlišit. Ale pak jste řekl, že když už ten císař toho chce po nás mnoho a v podstatě chce, aby byl považovaný za Boha, takže mu to dát právě nemáme. Já jsem říkal, ano, o tom jsem přesvědčen. A on řekl, a nenastala teďka ta doba? Dobrá otázka, nastala? Myslím, že jo. Takhle, myslím, že už je tady hodně dlouho, ale už je to tak markantní, že to vidí i slepci, nebo slepci možná ještě ne, ale řekl bych, že vnímavější, inteligentnější lidi už to vidějí velmi dobře. No a není tohleto náhodou ta ostrakizace, jak jste říkal, že když tam jako nepatří, tak ho vyloučíme z toho ohně, že to je nejhorší pro tu naši psychiku, pro ten jako being, pro to bytí. To se dělo v tom pandemii, ne? Že tam vlastně oni řekli, je to dobrovolný, ale nepůjdeš do divadla, nepůjdeš do hospody, nepůjdeš za dětma, neuvidíš svoji babičku v nemocnici, co umírá, tvoji babičku neuvidíš, protože tohle. No a tak, co si od toho slibovali? No to je to, co říkám, ten císař, to znamená ta společnost, chce pořád víc a víc. Myslím, že nevím, jestli ten sen je tajný. Já bych řekl, že spíše ne úplně přiznávaný, ale že sen té společnosti jsou roboti. Já jsem si zrovna dneska ráno říkal, až to dojde tak daleko, že ten člověk bude fakt jako robot, tak on to bude mít tak, že prostě si lehne 22.00 a přejde z vibrace 1 na vibrace 0. A myslím si, že by bylo nejlepší, kdyby to bylo ve vteřině. A potom v 8.00 z vibrace 0 přejde do vibrace 1. Takže prostě vám a jedu, jako prostě. Nekladu si žádný otázky, tady jsou prostě ty trajektorie, já do nich nastoupím a všechno to udělám tak, jak se to prostě ode mě chce. Nebudu si klást žádný otázky, vůbec ne. Jediná otázka, kterou si kladu, jestli jsem to udělal fakt dobře, jako jo, aby náhodou, jako, tak, tak. Jo? A
myslím si, že to je sen toho kolektivního, jo, toho společenského, aby individualita jako taková nerušila svýma pochybnostma, svýma otázkama, svojí nějakou prostě, no tou tím, co individualizace prostě jakoby představuje. No. No a není to trošku v konfliktu s tou třeba demokracií, když tady o tom všichni mluvíme, že jsme dosáhli nějakého demokratického aparátu, měli jsme tady, že jo, nějaký socialismus, nějaké jako věci, které se lidem nelíbily, pak jsme těma klíčema tam jako cinkali, teďka jsme koukali, vzlížili k té Americe, jo, jako maják svobody, kde tam byla ta ústava, že jo, Benjamin Franklin a další a prostě svoboda slova. To je přece to, co říkáte, že ta snaha kolektivu, nebo řekněme teda společnosti, nebo některých lidí, kteří asi teda ovládají tu společnost, je teda ten opak. Tak co ta demokracie? Je to klam? Já mám rád vlastně jedny z prvních filozofických výroků na téma demokracie. To najdete u Platona v jeho práci Ústava. A tam on mluví o tom, že právě demokracie, protože ty Řekové, tam se to poprvé objevovalo, že jo. Ona je postavená na tom, že vlastně, že ten problém byl ten, že vládnout chtěl plebs. Vždycky vládli aristokrati, neříkám, že vždycky byli všichni aristokrati skvělí, ale oni byli rodem, vzděláním a výchovou určený k tomu, aby věděli, co to je vládnout. A najednou prostě vlivem nějakých událostí, ke kterým docházelo v tom Řecku, mezi něž patřilo i to, že potřebovali obstát vůči perský říši, která se vůči něm poměrně dost jako vlastně chtěla pohltit. A oni ku podivu teda jako zvítězili, což je takový zvláštní zázrak. Ale zvítězili právě proto, že i ty nižší vrstvy do toho investovali. A samozřejmě tím, že ty nižší vrstvy investovali, no tak chtěli taky svůj podíl, že jo? Podíl i na té moci. Takže pojďme, chceme taky vládnout. I jako náš tatínek chce prostě třeba mít možnost být tady jako starosta té obce. A tím začala vznikat demokracie, ta debata, která se kolem toho vedla, trvala nesmírně dlouho. A rozhodně nebyla vyřešena jako za pár dní. My už jsme se narodili do světa, o kterém se říká, jako, že je demokratický. Ale ve skutečnosti ten Platon říká, tam první finta, který se sahá, je to, že se to přejmenuje. To znamená, rizost bude označovaná jako oportunismus. Licoměrnost bude občanské vědomí. A už on o tom mluvil takhle. To znamená, že to, čemu se tady říká demokracie, to není žádná demokracie, to je jedna z těch typických fint, protože reálná demokracie, reálná vláda lidu, to by je možný pozorovat u Indiánů, který dají dohromady radu starších a tam prostě nějakých x chlapíků hledá jednohlasnost, oni musí se shodnout jednohlasně a je možný, že někdo z nich je víc umí křičet, někdo je chytřejší, někdo zase má větší sílu, ale o to nejde, kdo koho přetlačí. Podstatný je, aby ta komunita, která má o něčem rozhodnout, dosáhla jednohlasnosti. To znamená, že dokud je tam jeden, který říká, že se mu to nelíbí, tak se o tom musí rokovat. A to je vláda lidu. Ale to, čemu se tady říká vláda lidu, je vláda většiny vůči menšině. To znamená, že jako pro mě psychologicky je to vítězství extrovertního prvku. Jo. To je to jako kdyby antilopy rozhodovaly o tom, co budou dělat tygři. Ve skutečnosti to tak je. Ale ono to ještě je složitější, protože ve skutečnosti to je vláda menšiny. To, co se na té planetě děje. Tady vlastně ty tygři nakonec dosáhli toho, že 0,5% obyvatelstva téhle planety ekonomicky, politicky, sociálně a po všech jiných stránkách ovládá právě tu většinu. Ve skutečnosti tady není žádná demokracie, ale totální oligarchie. 0,5% ovládá všechny. Když tohle dneska lidi většinou vědí, nebo se to říká, tak se naštvou, nebo jako jsou z toho takový trochu nesví. Ale zároveň, když potom se setkají na ulici s tím, že
té době teda podle toho že nejvyššího správního soudu teda nějaký vymáhání roušek. Jako. A když to slyší od právníků, tak jsou s tím v pohodě, že se to tak jako hraje. Čím to je, že se dokážeme si vědomě říci dobře, dostali jsme se globálně do stavu, že tady asi teda nějaká jako oligarchie nebo nějaká skupinka lidí to ovládá. A kde bereme tu jistotu v těch lidech psychologicky, jak se to stane, že věří tomu, že jako to dělají pro ty lidi, jako že to myslí pro jejich dobro. Protože to je takový nejčastější argument posledních dvou let, je tady něco jako kolektivní vědomí, nebo ne, kolektivní dobro, děláme to pro vás všecko a tak dále. A když někdo, nedej bože, zpochybní, třeba ta antilopa tomu tygrovi řekne, ale já nechci žrát to maso, já chci teďka jako, já si chci dát ten lísteček a vy mě ještě chcete potrestat, že teda neskonzumuju těch 300 gramů toho vězího, ještě mi za to potrestáte, že chci jenom ten lísteček z toho stromu, já chci malinko, tak oni ještě potrestají. A jak to, že v tom teda jako jedeme? Co se stalo? To je ta hypnoza? Je to tak samozřejmě, tady, jako generálně je to ta hypnoza, že jo? Ale ona je vlastně strašně zajímavá. Hypnoza je nesmírně zajímavá věc. Jako, když vím, že to je hypnoza, tak ji můžu studovat. Že jo? Dokud to nevím, tak jsem zhypnotizovaný. A samozřejmě, že tady u těchto věcí tam hraje roli obrovské množství faktorů. Jeden z těch faktorů například je ten, že když se setkám s něčím, co je pro moji zhypnotizovanou mysl příliš pravdivý, tak to musím odmítnout. Jo, to znamená, když mi někdo řekne, věci jsou daleko horší, než vypadají, tak dokud tady nelítají bomby a prostě nepadají domy a neprší prostě síra přímo z nebe, tak odmítám tuto myšlenku, jo, protože je pro mě přece nepřijatelná. Je tak nepřijatelná, že ji musím prostě rovnou vytěsnit. A druhá věc je ta, to, do toho myslím taky trochu patří, že lidi vždycky chtěli, neříkám, že každý člověk, ale kolektivní člověk, abych užil termínu Karla Gustava Junga, ten kolektivní člověk, pro něj to je náležitý, on to takhle jako vnímá, jako, že to je vlastně v pořádku, lidi. On přece jako nemůže rozhodovat, už vůbec ne o sobě. Takže je tam nějaká odevzdanost tomu systému výměnou za to, že je třeba v bezpečí ten člověk, že nemusí... Když si vzpomeňte... Ve Francii, když tam byl útok na takový ten časopis, to je tak 2-3 roky stará aféra, tak když potom dělali, a Francouzi, že jo, to je prostě národ, který je permanentně v revoluci vlastně, jo, tak Francouzů se ptali, čemu dají přednost, jestli svobodě, anebo bezpečnosti, a oni řekli, bezpečnost preferujeme, byť na úkor svobody. Tenkrát jsem docela jako úžasnul. Co to o nás vypovídá? Nevím, co to vypovídá o nás. No. Vypovídá to... On to jednou vyprávěl takový chlapík, který chytal divoký zvířata v přírodě. A vozil je do zoologických zahrad. A říkal, vždycky jsme nakonec lovili žirafy, protože s těmi mají největší problém. Logistický. Takže v předvečer, kdy jsme měli odjet, tak jsme chytili 10 žiraf a strčili jsme prostě do nějaký ohrady. Druhý den jsme chtěli začít nakládat na ty lodě. Ráno přišel telegram od toho zadavatele, že nemá peníze na to, abychom ty žirafy mohli přepravit. Takže je máme pustit. Žirafy se v klidu rozběhly a protože tam nocovali ještě jednu noc, tyhle ty týpkové, nakládali to na ty lodě. A večer z těch 10 žiraf se jich 8 vrátilo. A on říkal, my jsme nejdřív vůbec nechápali, proč. A pak říkal, pak nám to došlo. Ty žirafy jednu noc byly za ohradou, kam nemohli jejich predátoři. Ty žirafy se tam vrátily. Já miluji jeden vtip, kreslený, jak nějaký vlk mluví s druhým vlkem, jo, a koukají takhle jako na lidi, jak sedí u ohně. A ten vlk říká, hele, tam u ohně sedí lidi. Je tam teplo. Třeba bychom mohli i vysomorovat nějaký žrádlo. Co by se nám mohlo stát? A pak je druhý obrázek a tam je takový ten malej buldoček.
takový fakt jako prostě půlkilovej. Kolem něj taková veliká mašle. A tam je o 10 000 let později. Takže si myslím, že to je odpověď na tu vaši otázku. Proto se to děje. No dobře. Vrátili se do té ohrady. Stejně jako mnozí lidé se mohou najít v té ohradě. A je to pravda, že jsme v bezpečí? Nebo to není pravda? Protože vezmeme-li si, že třeba tu ohradu zase udělal ten tygr, který se dostal na ten potravní řetězec vysoko, tak je to iluze, nebo je to pravda? Jak to vnímáte? Já bych řekl, že ten tygr, který se vydal touhle cestou, už dávno není tygr. Kdyby zůstal tygrem, tak tohle nedělá. Jo, když jsem řekl ten příměr toho, že ta menšina ovládá většinu, tak to mohlo takhle být kdysi před 10-15 000 let. Dneska to nejsou žádný tygři. Dneska jsou to vlastně velmi prapodivní bytosti. Když jsem hledal, já jsem se tím fakt docela trápil, já jsem kvůli tomu napsal i to z mrtvých vstání, protože mě to fakt jako, já jsem si říkal, proč někdo, koho v životě neuvidím, kdo se mnou v životě nesetká, vyvíjí poměrně dost energie na to, aby, tady se můžou říkat i jako slova neúplně publikovatelný, protože já to jinak budu muset opisovat, jo. Tak já to řeknu takhle, aby kurvil můj život. A mě to fakt jako trápilo. A já jsem potom dospěl k tomu, kvůli tomu jsem roky se zabýval přesně těma konspirativníma teoriema a takhle. A říkal jsem si, bože můj, proč se tohle děje? A pak mi to došlo. Je to proto, že tenhle ten člověk dospěl ve své bohorovnosti tak daleko, že on se domnívá, že Bůh jemu bude tolerovat to, kvůli čemu tady ten člověk je ochotný zlikvidovat jinýho člověka. To znamená, já kamenuji druhého proto stejný, co sobě osobuju, ale k Bohu se obracím, aby mi to odpustil, protože přece já to dělám pro dobro třeba planety. Jo, to jsou ti, kteří se modlí k Bohu, aby jim odpustil to, kvůli čemu oni kamenují druhé. To znamená, že ten člověk dospěl k takovému prapodivnému přesvědčení, že on si může osobovat něco, co druhý člověk si osobovat nemůže. Ale principiálně to je nesmysl. Proto ztratil ten původní, prapůvodní instinkt, který z člověka dělá člověka. Který z lidské bytosti dělá lidskou bytost. Proto už to není tygr. Jo, myslím ve smyslu jako tý zdravý přírodní energie. To znamená, že když to třeba se přeložím do toho aktuálního dění nebo té pandemie, to znamená, já vyvinu nějaký úsilí a nějaký násilí. Vím, že se napáchám na lidech, vím, že to může zničit některé lidské osudy, ty opatření a to všecko, ale já to dělám, protože mám vyšší záměr. Přesně. A ten záměr je schválený a Bůh mi to odpustí. Ano. Protože vyčistím planet. Protože vyčistím planet. Protože zničím nemoc. Ano. Zlikvidu. No tak ale to je přece starý, jako je to samo. I to i křižáci, náboženský války, to se stále opakuje, se mi zdá. Jenom pod jiným podroužkou jiných technologií, jiného obalu, nebo se tam to nějak jako... Já vám řeknu, Pierre, potkával jsem lidi, nebo v těch sociálních sítích, že jo, tam se v těch bublinách, tam prostě máte takový ty mravo, jako který se figurujou do té pozice nějaký elity. A v okamžiku, kdy tam někdo promluvil, že mají tunelové vidění, že ty, to, co oni schvalují, ať už to jsou třeba paušálně zaváděné roušky, že z toho vyplývají další právní věci, že jsou děti, které můžou být šikanovaný, že můžou vznikat, že některý lidi to zneužijou. Tak oni k tomu dělali, no jo, ale my to děláme pro to vyšší dobro. A co s tím dělat, s takovýmhle člověkem? Co se tam děje? To je, dá se to nějakým způsobem rozbít, aby si ten člověk uvědomil nějakou širší zodpovědnost a třeba dal na první místo nějakou určitou laskavost a soucit místo přesvědčení? No tak jako pokud se tohle stane, tak zaplať pánbůh za to, že jo. Já jsem v terapii zažil pár lidí, kteří pracovali na postech třeba soudců a dokonce jsem zažil jednu paní, která prostě vzala soudcovský dekret a šla ho vrátit prezidentovi.
To jsou samozřejmě pro mě jako velice osvěžující. Jako samozřejmě ona za to zaplatila, že jo. Ale řekla, že to dělat prostě nemohla, protože jako soudce se ocitla v situaci, kdy musela nějakému člověku vzít třeba dům a musela ho dát někomu, o kom věděla, že je hajzl. A že ten, kdo o ten dům přišel, byl jenom trochu negramotný. A tomuhle, a tenhle hajzl prostě jako by vyhrál. A ona u toho byla, říkala, já jsem nemohla jíst, já jsem nemohla spát prostě. A uvědomila jsem si, že ten systém je takhle nastavený. Tak jsem ho prostě opustila. Jo, jako, ale to znamená, že dějou se takovýhle věci. Samozřejmě, že jo. Ale já myslím, že je dobrý vždycky se zeptat jako ještě trochu hlouběji. Protože mně to přijde, že ten generální problém, kdyby měl být pojmenovaný, je právě se trochu týká té ohrady, o které jsme tady mluvili. A to, co ten člověk dělá s těma zvířatama, dělá zároveň se sebou. Nějaký, myslím, že to byla Maria Louis von Franz, to byla taková spolupracovnice Karla Gustava Junga. A řekla, je to zvláštní, ale dokonce i ten Jung to na některých místech zmiňuje. Podívejte se na to, jak bojují Indiáni a jak bojují Euroameričani. Indián bojuje proto, aby si ujasnil hranici a aby ukradl ženu. To znamená, aby došlo k výměně genetického materiálu. A i to mají ošetřený tak, že ta ukradená žena v tom novém kmeni může zůstat 2 roky a po 2 letech ji musí pustit. A zkušenost říká, že polovina těch žen zůstane a polovina se vrátí. To znamená, je to zase nějaký druh jako přirozený cirkulace. A ono to celý, a ona pak říká, ta potíž je totiž v tom, já tomu říkám, to jsou 2 základní procesy. Krocení a ochočování. To krocení, to dělá ten Indián. On, když se setká s nějakou silou, tak skutečně bude hledat cestu, jak ji skrotit. Ale skrocení znamená pochopení, proniknutí, propojení, rezonance, navázání dialogu a vytvoření smysluplné dohody. Říkal mi to jednou nějaký chlap, který lítal, prostě má takový ty dravce. Jo? A říkám, jak je to jako, proč se ten dravec vlastně k vám vrátí, když on přece vůbec nemusí. A on říkal, to je láska. Jo, a to je krotit. Krotit sílu znamená nějaký rozrát, nějak se s ní jako propojit. Jo? Zatímco ochočit znamená chytit, spoutat, uvázat, omezit. A je tam složitý to, že při tomhletom procesu, samozřejmě zprvu se to děje naprosto nevědomě, ale dneska už je to zřetelný, dochází k poškození a onemocnění vnitřního zvířete. To znamená, že to vnitřní zvíře, který v tom člověku je, začne být nemocný. A to je ten důvod, proč Euroameričani bojují jinak. Oni bojují, jako v nich bojuje to nemocný zvíře. A to nemocný zvíře říká zabít, zotročit, zlikvidovat. Jo, zdravý zvíře by tohle nikdy neudělalo, protože prostě ví, že by to stálo proti principu života. Ale nemocný zvíře to udělá. A my jsme vlastně v tomhle smyslu bohužel nemocný zvířata. Nebo v nás. V nás žijou nemocný zvířata. Má nějaký smysl s tím bojovat v okamžiku, kdy třeba paní právnička nebo soudkyně se vzdala toho titulu? Nebo těch, jste říkal, výsady. Je tady třeba spoustu diváků, kteří nás sledují a říkají si, tady něco jako, ta ohrada je OK, probíhala tady asi už nějaký ne krocení, ale ochočování. Začínám to na sobě cítit. Má smysl s tím bojovat, když výzkum ve Francii ukázal, že 80 ten náš jako primitivní mozek hluboko a že i přátelé, který kolem sebe mám, kterými jsem obklopen, že dají přednost bezpečnosti než svobodě, že dají přednost tomu mě nahlásit kvůli bezpečnosti, než aby mě dovolili mě říci svobodně, co cítím. Mm-hmm. Tady je jedna skvělá instance. A myslím si, že pokud můžeme čerpat nějaký optimismus, tak je dobrý jako se obracet k této instanci. A já bych jí klidně řekl duch.
prostě duch. Protože já to třeba vnímám tak, že tenhle ten svět je tvořený. A je fakt jako tvořený. To znamená, že ho tvoří síly, které jsou stvořitelské, a jsou to síly, které jsou schopné ho tvořit. Mně to připadá, že my zatím jsme docela jako hodně dobrý v tom, jak ho destruovat. Ale jsou tu síly, které jsou schopné tenhle svět tvořit. A já vlastně tu analýzu dělám opravdu velmi dlouho. A ona je opřená o to, že s těma klientama se pokoušíme skrze jejich sny, skrze projevy ducha v jejich životě rozklíčovat nebo aspoň trochu se přiblížit tomu, co ten duch vlastně jakoby říká. A bude to možná vypadat dost iracionálně, co teďka řeknu, ale na základě opravdu mnoha zkušeností a i bych řekl mnoha let, jo, kterým můžu sledovat to, jakým způsobem ten dialog toho nevědomí, toho ducha se vyvíjí a mění, že nevědomí už jako trzná ten duch, nedává té destrukci vůbec žádnou kompetentnost. Jeho to vlastně už nezajímá. On si to vyzkoušel. Jo, těch posledních pár tisíc let, nebo možná dokonce, no, vygradoval to podle mě těma dvěma světovýma válkama a možná pak ty výbuchy atomové bomby a tyhle ty věci. Jakoby to jsou vlastně starý příběhy, kterým už nasytili pozornost ducha. On je prozkoumal. Zjistil, že nikam nevedou. Přestal se o ně zajímat. Takže tam bych já čerpal optimismus. Ale problém je vždycky teda prakticky, že než se jako tady to od někud z té úrovně hlubiny prokliká až k nám nahoru, to může fakt jak to, jako nějakou chvíli ještě trvat. Nevím, jak dlouhou. Já jsem chtěl právě doplnit, že dvě světové války, ale přesto teďka se zdá, že mnoho lidí prognozuje třetí světovou válku. Někdo říká, že už v ní jsme. Je to zuřící konflikt, Rusko-Ukrajina. Jak to lze chápat v tom kolektivním vědomí a nevědomí, že se to teďka odehraje? Když už víme, že co to udělalo, ta druhá světová válka, máme ty obrázky, ty fotky, máme ty analýzy, ta ekonomika zničená. A teďka a tady je evropský narrativ. Pojďte bojovat, nevzdáme se, jdeme bojovat, způsobený zase nějakou jakousi ruskou agresí údajně, jo, že tam vlastně došlo k tomu útoku. To je na ty duchovní. Je to projev nějaké skupinky lidí, nebo to odráží nás všechny? Já, když se tyhle ty věci dějou, tak si občas kladu otázku právě, co teda, já jim říkám majitele, jo, tady ty, to 0,5%, ty majitele. Co teda vlastně chtějí, jako proč teda to řídějí tímhle směrem a nečekám od nich nic dobrýho a primárně jim nedůvěřuju vlastně vůbec, jo, jako jejich, jako říkám, dospěl jsem k tomu, že oni se modlí k Bohu, aby jim odpustil to, co sami dělají druhým, oni, protože oni si myslí, že můžou. Takže z mýho pohledu je to samozřejmě šméčko, ale potíž je v tom, nebo aspoň to, co vnímám já, je ohromná snaha toho systému, který dospěl v podstatě, on dospěl už dávno za hranici svých možností. On ztratil tu podporu toho ducha. Jo? Cokoliv ztratí podporu ducha, vlastně nemůže dál existovat. Není to vyživovaný. Ale může to ještě dál trvat jako setrvačností nějakou a může to existovat jako egregor tím, že přinutí jednotlivce, aby věnovali pozornost těm příběhům a aby jim věnovali takovou pozornost a takovou závažnost, že to v nich bude vyvolávat emoce. Já tomu říkám svět starých příběhů. A to je to, co se teď nesmírně silně exponuje a vyvolává to tendenci v mnoha lidech jako k regresu, vlastně vrátit se zpátky někam, kde si mysleli, že už to opustili. Jo? Jarda Dušek to řekl moc hezky, říkal mi, tady hrajeme čtyři dohody už řadu let. A v podstatě nejde jenom o čtyři dohody, jde o to, že ve společnosti nějakou dobu už to vypadalo, že víme, co je třeba nepodmíněná láska. Což znamená přijímat druhýho takovýho, jaký je. A najednou nemáš roušku, jako nebudeme tě mít rádi, jak jste řekl, jo? Nemáš roušku, nemůžeš s náma prostě do divadla, nemůžeš jako ani nakoupit si rohlík. Protože, ale to přece není nepodmíněná láska. To je sakramentsky podmíněná láska, že jo? A to je ta snaha
připoutat pozornost těch lidí ke starým příběhům. To znamená vrátit se do starých kolejí. Proto si myslím, že se to děje. Je potřeba se vracet k těm věcem znova a znova? A jak se pozná, že už nejsou zapotřebí ty zkušenosti? Já tomu říkám kalich nevědomosti. Když něco žiju, tak to žiju, protože vlastně to nevím. Proto to žiju, proto opakuju tu zkušenost furt dokola. Já nevím, jak je velký ten kalich té mý nevědomosti, ale vím, že se do něj vejde jenom tolik, kolik je jeho objem. A když je ten kalich plný, tak to se pozná podle toho, že ta další kapka už se do něj nevejde a ta jde ven. A to je, jako, přál bych to každému v životě zažít, když se tohle stane. Jo, protože to je ten moment, kdy vlastně to, co jste ještě včera považoval za nutný, dneska už víte, že není možný. Je tady pravda, že už není možné cesty zpět, když projdu nějakou proměnu? Když diváci, kteří nás sledují, se ocitnou v bodě, že jim najednou přestane dávat smysl to, co tej paní soudkyni, vrátit ty tituly, nebo řeknou, to už nepotřebuju, nebo řeknou, to už tu roušku nepotřebuju. Je cesty zpět? Můžeme to ještě hrát? Můžeme to ještě hrát tak, jakože jsme ty, že potřebujeme to bezpečí a už že uhrajeme to? A nebo už, jako už tam je ta svoboda tak napevno ukotvená, že už jdeme jako s tím ven? Jak to funguje energeticky podle vás? Energeticky to funguje tak, a to je podle mě jeden z nejkrásnějších zákonů vesmíru, že on v tomhle smyslu jde fakt jako dopředu, pořád. A on to nejdřív, nejlíp to pro mě vyjádřil nějaký, myslím, Mendes, ten chlap jmenoval v nějaký knize Příběh jednoho snu, se to jmenuje, a to je příběh takovýho jako chlapíka, který mu se právě otevře to nevědomí, to znamená, on najednou vidí i ty věci, které běžně vidět nejsou. A rozmluvá s nějakýma průvodcema, který ho učej. Jeden z těch průvodců mu říká, vesmír jde pořád dál. A pozná se to i podle toho, že z démona, démon směřuje ke stavu, který můžeme označit jako anděl. Ale anděl se démonem nestane. A to z toho důvodu, že tento anděl démonem už byl. A jedno ze zajímavých stádií démona je to, že on vrší utrpení a určitý typ zla a dokonce ho to může bavit, protože on to nevidí. On tím končí ve chvíli, což je ten kalich toho poznání, nebo toho té nevědomosti, kdy se toho tam víc už nevejde. A to je moment, kdy například démon ucítí bolest, kterou působí druhým. A to je transformační moment, po kterém už nemůže být tím démonem, kterým byl předtím, který mu to ještě dělalo radost, že někomu ubližuje. Teď najednou ucítil tu bolest, kterou působí, a on udělal velmi významný krok směrem k andělovi. A aby se stal andělem, tak těch kroků musí udělat ještě mnoho. Proto se z anděla nestane démon, ale z démona se anděl stane. Jo, v tom ten vesmír je neuvěřitelně krásný. Jo, tohle by se mělo učit ve školách. Ne ty pitomosti, které tam vykládají. A které nás vrací ke starým příběhům. Jsme si povídali o nějakém řádu, že tady máme antilopy a tygry. A byli jsme v momentu, kdy jakýsi tygři nařídili něco, nějaká třeba opatření, nějaké lockdowny. V Šangaji jsme teďka viděli, kam je možný to až dostat, do jakého bodu. Mm. Jo. Je možný v té transformaci, nebo když jsem ten démon, tak nevím, že jsem démon, je možný si toto obhájit, to, že někomu nutím pomoc, kterou nechce, ubližuje mu, připraví ho o třeba 2 roky života, biznis. Je možný se to oprávnit tou dobrou myšlenkou toho, že tím chráním lidi nebo kohokoliv, že tím chráním i dokonce jeho, že mu nařídím, aby dělal to, co je proti jeho přirozenosti.
Já si myslím, že to se děje úplně běžně. No. A dokonce se to přece říká, že cesta do pekla je dlážděná dobrými úmysly. O tom to, podle mě tohleto, řekněme, jako to říká někde Jung, že tyhle ty moudrosti se můžou změnit i taky v pěkný blbosti. Ale tady tam myslím, že funguje vždycky, protože já jsem třeba ve svém životě zjistil, že vždycky, když mi lidi dělali ty největší svinstva, tak mi říkali, že to je, ale jako, že to dělají, protože mě mají rádi. A to znamená, že, nebo že to je pro moje dobro dokonce. Jo. Jako kdyby oni o mým dobru mohli něco vědět. Jo. Já třeba terapeutickou prací jsem pochopil a čím dál víc to chápu, že já nevím nic o dobru toho člověka. Já maximálně můžu nepřekážet jemu, aby on ke svýmu dobru dospěl, protože jeho dobro je prostě, neříkám, že možná, že dobro je pro všechny stejný, ale ta cesta k němu je zcela odlišná. To znamená, že to pořekadlo říká, že já si osobuju nárok něco vědět o dobru druhého člověka. Dokonce si osobuju právo ho uvést na tu cestu, která vede k jeho dobru. A dokonce hned mi naskočil prostě nejlepší obraz druhé světové války. Arbeit macht frei prostě je fakt jako velký koán. A každý, kdo procházel tou branou, tak si ho mohl přečíst prostě. A co to teda je? Co se tím jako myslí? Jo, protože my jsme vás přišli převychovat, jako přišli jsme vám říct, jako co pro vás je dobrý. Já jsem vyrostl v komunismu, že jo? Mě bylo necelých 30, když to skončilo. Já si to pamatuju dobře. To bylo celý vlastně jenom o tom. Všichni věděli, co je pro nás dobrý. Lze to těmto lidem vysvětlit v tom jejich energetickém poli, že se dopouští třeba zla, i když oni si myslí, že konají dobro? Já si myslím, že vysvětlovat jim to je v podstatě zbytečný. Spíš si myslím, že by se člověk měl soustředit na to, aby on sám to lépe chápal. Protože o co víc lépe chápu já, řekněme, tuto souvislost, tak o to lépe budu schopen s takovými lidmi jednat. To znamená, že když se to objeví v mém prostoru vibračním, tak to vlastně, protože já třeba jsem to tady úplně nedořekl, ale když jsem pochopil tady to, že tyhle lidi si osobují nárok, že jim Bůh dovolí to, co oni nedovolí těm druhým, tak já jsem je přestal brát vážně. To bylo to, co totiž pro mě bylo ohromné osvobození. Do té doby jsem se fakt jako, říkal jsem si, proč tady zase jsou ty chemtrails prostě na tom nebi, jo. Proč jako mi dávají vlastně do jídla nějaký svinstvo, jako jo. Proč mě chtějí otrávit nějakou ideologii, jo, jako proč vlastně tohle. A neříkám, že mi to zašlo být jedno, ale já jsem ty, kteří toto dělají, úplně přestal brát vážně. Pro mě nejsou vlastně relevantní partneři. A domnívám se, že když člověk v tomhle jako se posiluje v tomhletom vědomí, tak potom při setkání s tímhletím typem energie vlastně má určitý druh ochrany, protože právě nepřistoupí na tu sugestci. Ten člověk je přesvědčen, že sugestce, kterou jako předkládá, je založena na nějaký skutečnosti. Ale když se setká s někým, koho nemůže zhypnotizovat, tak jeho víra je otřesená. To myslím, že může zafungovat. Rozumíte, že on jako nastoupí s tím, na co je zvyklý a jako nerozsvítí se náležitý tlačítka nebo ty kontrolky prostě. Nic se tam nestane prostě. Nádoba se zaplňuje těma kapičkama nevědomosti a vědomosti. Hm? To znamená dát tomu mít ten určitý nadhled nebo něco takového. Rozhodně, rozhodně. Tak konec konců rozumíte, když děláte jako terapeut, tak se mnohokrát setkáváte skutečně s energií, která je chaotická. A jak to někde říká Jung, neznamená to, že terapeut je na tom jako zásadně líp než ten klient. Ale měl by vždycky udržet alespoň o malinko víc rozšířeného vědomí nebo aspoň o malinko stabilnější vnitřní jako rovnováhu. Jo, aspoň to, protože
někdo z těch dvou by měl být vědomější, že? A předpokládáme, že by to měl být ten terapeut. V jiném případě, když ten terapeut zjistí, že ho to přesahuje, tak by měl být aspoň natolik vědomý, že řekne sorry, jako, tohle není moje kompetence, tohle jako, ne, s tím vám nepomůžu. Dneska jste navázal na to, co můžem, co nemůžem. A mám teda tu otázku, kterou jsem položil na začátku. Takže se k ní dostáváme úplně jako krásnou cestou. Jak se radovat, když se vše hroutí? No, největší potíž, jak na tuhle otázku odpovědět, je, jak to udělat aspoň trochu stručně. Protože mně se okamžitě vybavil jeden moment z knížky, kterou mám rád, od Ladislava Mňačka, která se jmenuje Noční rozhovor, a to byl takový autor 60. let, slovenský genius, on to byl původně novinář a pak začal psát beletry, moc hezky. A on tam má rozhovor chlapa, který žije v Drážďanech a je tam v podstatě jako takovej taková špína prostě, jo, utek z, ve válce, myslím, jo, utek z nějakého koncentráku, stáhnul se do těch Drážďan, kde tyhle ty jako týpkové prostě mohly se skrýt. A on shodou okolností mluví s chlapem, který je, a mluví spolu jako otevřeně a vlastně přátelsky, který je velitel tankové divize v Rusku. A je rok 43. A on si neodpustí a řekne mu, co si myslíte o situaci německé armády. A on říká, válka je prohraná. To je naprosto jasné. Aha, a jak na to reagujete? A on říká, bojuji s ještě větším zanícením. A on říká, proč? Teď přece víte, že válka je prohraná. Protože tohle je Slovan a tohle je Němec. A ten Němec mu řekne, musíme v těch lidech, proti kterým bojujeme, vyvolat co největší nenávist. Protože se nesmí opakovat ta věc první světové války, kdy Německo sice prohrálo, ale v podstatě nebylo vykořeněno. To zlo nebylo vykořeněno. Já takhle pracuju proto, aby zlo, který představují Němci, bylo totálně vykořeněné, takže doufám, že tak rozhořím ty ruský vojáky, že z toho Berlína nenechají ani kámen na kameni. A já jsem to četl, byl jsem tím úplně zasažený. Určitým druhem toho, co umějí jenom Němci. Totiž logicky je to naprosto správně. Lidsky je to nepřijatelný. To znamená, že myslím si, že ten Němec na tu vaši otázku by měl jednodušší odpověď. V tomhle smyslu. Já mám tu obavu, že ano, my vidíme, že se systém hroutí a samozřejmě, že to, co cítíme nejvíc, je bolest lidských bytostí, který to zasahuje. A myslím si, že my sami nejsme mimo to pole. Mě to samozřejmě taky zasahuje a když vidím, že můj třeba blízký kamarád najednou prostě je v situaci, která je jako děsivá, tak mě to taky bolí. To znamená, že jediný hlubinný důvod, který nacházím k té radosti, je v tom, že je to šance vrátit se k přirozenému a svobodnému životu. V tom vnímám tu radost. Jo. Ale to, co se ve skutečnosti děje, není možné přehlížet. Jo? To, že je to destrukce, to, že je to vlastně určitý druh zla. Mě to připomnělo jeden sen, ten bych řekl jako na závěr pro ty, kteří jako mají rádi sny. Ten sen byl fakt hustý. A samotný ho mě překvapil, protože já jsem vždycky žil v přesvědčení, že jen ať se to zhroutí, jen ať to jde do hajzlu prostě, jo? I kdybych přitom třeba měl umřít. A teď ten sen, jo. Nějaký kamarád mi řekl, já mám lucidní sny už roky, prostě v podstatě, je to jako kdyby jsme si tady povídali, jenom je to trochu jako v jiný dimenzi.
Někdo mi říká, jestli bych se nepostaral o jeho dceru, že potřebuju s manželkou někam jít a já bych jako pohlídal, tý dceři mohlo být 12, 13. Tak dobrý. Byl jsem tam s tou dcerou, koukáme takhle z okna na balkóně a vidíme, jak lítají letadla. A já jsem říkal, to je zajímavý, viď, že jak takhle lítají ty letadla, je to jako kdyby to bylo hvězdný nebe. A věděli jsme, že každý to letadlo je tryskáč. Pro mě obraz ega. Sedí v tom jeden člověk, spotřebuje to ohromnou energii, vyvine to šílenou rychlost. Prostě pro mě tryskáč je něco jako sen ega vlastně. A najednou vidím, jak jedna ta hvězda, jeden den tryskáč, takhle prostě padá dolů. Prásk. Výbuch. A já jsem v tom snu věděl, to je právě to zajímavé, v tom snovém vědění vlastně máte, nebo v tom snovém vědomí máte jako jiný typ vědění. To znamená, že já nebo všichni, kdo jsme tam byli přítomní, jsme věděli, že ten tryskáč nespadnul, protože měl poruchu. Ani nespadnul proto, že mi došlo palivo nebo něco takového. Spadnul proto, teď to řeknu tak hloupě, že trošku odbočím, lidi si myslí, že když zavřou psa za plot, že ten pes jako ten plot nepřeskočí. Ale on ho nepřeskočí proto, že respektuje přesvědčení svého pána. Ale on se na to taky může vyprnout. A úplně v klidu ten plot prostě přeskočí. S tím on problém nemá. A podobně v tom snu bylo jaksi zřejmé, že sice my tady věříme nějakým zákonům fyziky a aerodynamiky, ale že ve skutečnosti ty letadla můžou lítat proto, že mají právě tu podporu. Jo, to znamená, že ten stvořitel jim neodepře tu podporu. Věříš aerodynamice, tvoje letadlo bude lítat. A ten moment, kdy to letadlo spadlo, byl ten moment, kdy ten stvořitel tu podporu už nedal. Takže to letadlo spadlo. O to úplně nešlo. Šlo o to, že najednou začaly padat všechny ostatní. A prostě to množství, jak ty hvězdy začaly padat z toho nebe a jak to prostě vybuchovalo na té zemi, bylo velmi hrozivý. Ale ne proto, že by to ohrožovalo nás, to jsem v tom snu tak vůbec nevnímal. Já jsem to vnímal tak, že tam jsou ty lidi, sice jsou to ty ega, jo? Jako programy, jako nějaký napůl, možná démoni, ale jsou to lidi, jsou to lidské bytosti a já jsem najednou pocítil, což mě velmi překvapilo, ohromnou sounáležitost s nima. A pro mě nejpřekvapivější na tom snu bylo, že jsem si poklekl a k Bohu jsem se modlil za ně, za ty lidi. A vím, že to není úplně jednoduchá odpověď, ta otázka taky není jednoduchá. To radovat se vlastně z toho, že se něco hroutí, můžu pouze posílený vědomím toho, že v tom, co se hroutí, nebo z toho, co se hroutí, vyrůstá něco, co je jiný. Co je jako živější, zdravější, nebo potenciál toho, jakoby je harmoničtější, jo, je přátelštější. Jednak moje kamarádka to vyjádřila krásně, ona řekla, my žijeme ve světě, kde lidi jsou přátelský, kde se necítí nikdo s někým ohrožený. My si navzájem pomáháme právě jako ty indiáni. A to je vlastně podle mě jediná možnost, jak se můžu radovat z toho, že se hroutí ten systém. Nedělal bych to asi já ve smyslu toho Němce, který toho nepřítele bude ještě víc dráždit, aby ho rozzuřil. Já bych spíš řekl, že bychom měli najít možnost a cestu, jak tohoto člověka milovat. Protože on skutečně neví, co činí. Ale je to bratr. Je to někdo, kdo pochází ze stejného zdroje. V tom nejhlubším slova smyslu. A tam někde možná by ta radost mohla být. Protože bych si mohl říct, olé, zdá se, že můj bratr procitá z hlubokého spánku. Tak co? Jak se cítíte? Napište nám do komentáře, jak se vám tento rozhovor líbí. A nechte nám tady nějaký vzkaz. Pěre, vám chci moc poděkovat. Není zač. Za mě krásný rozhovor. Pokud to tak cítíte taky, tak sdílejte dál. Děkujeme.
Já jsem vám dolů po toto video dal odkazy i na Pěra, případně na jeho tvorbu, práci, YouTube kanál, cokoliv si vytáhnu. A případně pokud se dojete poprvé, dejte odběr, chystáme další rozhovory, třeba s Honzou Rakem, kterého jste také chtěli, aby jsme vyspovídali, nebo Honzu Hnízdila. Děkuju ještě jednou moc. Moc krásně to plynulo, já jsem to tady cítil, doufám, že vy třeba taky něco z toho. A chceš něco ještě vzkázat na závěr? Nebo chcete co vzkázat na závěr? Mně se líbilo, to chceš. Jo. Mluvili jsme tady o tom bratrství. Asi ne. Já vždycky na závěr rád říkám vtipy a teď mě ani žádný pořádný nenapadá. Protože myslím si, že to nejhezčí na tom všem je, že opravdu můžeme důvěřovat univerzu. Že to není potvora. Že to fakt jako dost jako pohodová energie. Tak důvěřujeme univerzum. A možná bych ještě k tomu řekl, že univerzum je ten stav vědomí, který spojuje všechny verze. Proto je to univerzum. A každý člověk, každá mysl produkuje určitou verzi reality. Ale to univerzum je ta úroveň vědomí, která to všechno umí vidět spojený. Takže přeju každému, aby jeho mysl se maximálně přiblížila tomu univerzu.